Lidé často, když začínají poznávat ono velké tajemství, dostanou strach ze všech těch negativních myšlenek, které je napadají. Musí si uvědomit dvě věci. Za prvé, nyní je již vědecky dokázáno, že pozitivní myšlenka je asi 100krát silnější, než je ta negativní. Už jen toto je tedy značná úleva. A tou druhou věcí je, že tu je jistá časová prodleva, takže všechny naše myšlenky se nesplní okamžitě. To je naše štěstí. Ta časová prodleva nám pomáhá. Dovoluje nám věci přehodnotit, rozmyslet si, co chceme a učinit novou volbu. Měli byste dbát na to, na co myslíte a své myšlenky pečlivě zvažovat a měla by to být zábava, protože vy sami jste veledílo svého života. Jste takový, Michelangelové svého života. David, kterého tesáte, jste vy. A to skrze vaše myšlenky. Vůdcové minulosti, kteří tajemství znali, si chtěli svou moc ponechat a ne se o ní dělit. Takže nechávali lidi v nevědomosti o tajemství. Lidé chodili do práce, plnili úkoly a šli zas domů. Pracovali do úmoru a neměli žádnou moc, protože tajemství znala jen ta hrstka. Žijeme ve vesmíru, který má své zákony. Je to jako s gravitací, když spadnete z budovy, nezáleží na tom, zda jste dobří či špatní. Spadnete na zem. Všechno, čím jste ve svém životě obklopeni, včetně věcí, které vás trápí, jste k sobě přitáhli. Chápu, že na první pohled se vám to asi nebude vůbec líbit. Určitě hned řeknete, já, že jsem přitáhl autonehodu, já, že přitáhl toho nespokojeného klienta, já, že přitáhl ty dluhy. Dosaďte si tam cokoliv, co vás právě teď trápí. A to je právě to, v čem vám musím oponovat. A říct, ano, přitáhli jste to. Toto je jedna z nejtěžších věcí k pochopení. Ale jakmile to přijmete, zcela vám to změní život. Je to jedna ze součástí celého toho tajemství. Většina z nás vše přitahuje samovolně. Myslíme si, že nad tím nemáme žádnou moc. Naše myšlení řídí autopilot, naše pocity řídí autopilot a tak se nám vše děje samovolně. Jestli to slyšíte poprvé, možná si říkáte, takže musím kontrolovat své myšlenky, to bude těžké. Ze začátku se to tak bude zdát. Ale tam začíná ta zábava. Je nemožné kontrolovat každou myšlenku ve vaší mysli. Výzkumy udávají, že máme asi 60 000 myšlenek denně. Umíte si představit, jak těžké by to bylo snažit se je všechny kontrolovat? Naštěstí existuje snadnější způsob a to jsou naše pocity. Díky svým pocitům víme, na co myslíme. Vaše myšlenky utváří vaše pocity. Emoce jsou fantastický dar, díky kterému jsme schopni poznat, co přitahujeme. Zamyslete se nad svými pocity. Máme dobré pocity a špatné pocity. A víme, jaký je mezi nimi rozdíl, protože s dobrými je nám dobře a se špatnými špatně. Je to deprese, je to pocit viny, je to zlost, je to vztek. To jsou pocity, které nás zbavují síly. To jsou špatné pocity. Z jiného hlediska se to nazývá špatnou frekvencí, nebo špatnou vibrací, nebo co se vám líbí víc. Na opačné straně máme dobré emoce. Dobré pocity. Poznáme je podle toho, že se s nimi cítíme dobře. Nadšení, radost, vděčnost, láska. Představte si, že je cítíte každý den. Když se držíte dobrých pocitů, přitahujete jich k sobě ještě víc a s nimi i to, co vám dělá dobře. Je to opravdu jednoduché. Zeptejte se sami, co právě přitahuje, jak se cítím, dobře? Tak jo, jen tak dál. Naše pocity nám slouží jako zpětná vazba, jestli jdeme správně nebo ne, jestli míříme na cíl nebo mimo. Když se cítíte dobře, vytváříte budoucnost, která je ve shodě s vašimi tužbami. Když se cítíte špatně, vytváříte budoucnost, která jde mimo vaše tužby. Zatímco si žijete svůj život, zákon přitažlivosti každou vteřinu pracuje. Všechno, na co myslíme, všechno, co cítíme, vytváří naši budoucnost. Když máte obavy, když se bojíte, tak tím toho do svého života přivádíte ještě více.
Všechno, na co myslíte a co cítíte dnes, vytváří vaši budoucnost. Děje se vám právě to, co cítíte, spíš než to, na co myslíte. Proto, když si ráno nakopnete palec, tak se to pak s vámi veze. Další zprávy. Vyšetřování policejní korupce. Je to pak tak celý den, znáte to. Lidé nechápou, že prostý výkyv emocí jim může změnit celý den i život. Když začnete den dobře a ten spokojený pocit si udržíte, a když nedovolíte, aby vám něco náladu změnilo, pak budete podle zákona přitažlivosti dál přitahovat situace, okolnosti a lidi, kteří ten pocit budou podporovat. Dobré dny, špatné dny, bohatí bohatnou, chudí chudnou, to vše je o tom, jaké pocity u těchto lidí převažují a přetrvávají. Můžete se teď začít cítit zdraví. Můžete začít cítit úspěch. Můžete začít cítit lásku, která vás obklopuje, i když kolem vás není. A dosáhnete toho, že vesmír se s tou podstatou vašeho volání sladí. Vesmír se sladí s podstatou toho vnitřního pocitu a projeví se. Protože to vy tak cítíte. Vaše myšlenky a vaše pocity vytváří váš život. A tak to vždycky bude. Zaručeně. Takže obecně, na co se vaše myšlenky a pocity zaměří, to do svého života přitáhnete, ať už chcete nebo ne. Těžko se tomu věří. Ale když se tomu dokážeme pootevřít, následky jsou ohromující. Znamená to, že vše, co vám vaše myšlenky způsobily, se dá napravit změnou ve vašem vědomí. Svým životem si vytváříte svůj vlastní svět. Cítit se dobře je opravdu důležité, protože ten dobrý pocit od vás vychází jako signál do vesmíru a tím k vám přitahuje ještě víc sebe sama. Takže čím lépe se cítíte, tím víc přitahujete věci, které vás v tom podporují a tím vás posouvají výš a výš. Cítíte se špatně? Můžete si to takhle změnit. Pusťte si nějakou hezkou písničku. Zaspívejte si, to vám změní náladu. Nebo si něco hezkého představte. Třeba dítě. Nějaké roztomilé. A držte se toho, nepouštějte tu myšlenku z hlavy, všechno tou myšlenkou vytěsněte. Ručím vám, že vám bude dobře. Tento princip jde dobře uplatnit na příkladu domácích mazlíčků. Je úžasné, jaké v nás dokážou vzbudit skvělé pocity. Když se radujete se svým mazlíčkem, tak to je, úžasný stav lásky, který vám do života vnese jen dobré. Je to velký dar. Jakmile začnete poznávat a zvládat své myšlenky a pocity, tak pochopíte, jak si sami vytváříte svou realitu. V tom je vaše svoboda, v tom je všechna vaše síla. Tam pochopíte, jak se stát vědomým tvůrcem vlastního života. A když se stanete vědomým tvůrcem svého života a využijete zákon přitažlivosti, budete mít život, který přesáhne vše, co si teď vůbec dokážete představit. Od chvíle, kdy jsem poznal tajemství a začal podle něj žít, je můj život kouzelný. O takovém životě sní každý a já ho žiju každý den. Bydlím v domě za 4,5 milionu dolarů. Mám fantastickou ženu. Na dovolenou jezdím na ty nejpohádkovější místa na zemi. Slézal jsem hory, podnikal expedice, byl jsem na safari. A to všechno jsem zažil a stále zažívám. Proto, že vím, jak žít podle tajemství. Život může být absolutně fenomenální a měl by být. A bude, když využijete tajemství.